Vážení motoristé, s blížící se zimní sezónou si vám dovolíme připomenout, že provoz tohoto bývalého pneuservisu poskytuje i nadále své služby v plném rozsahu. Vaše objednávky rádi přijmeme osobně nebo na telefonním čísle 777 555 695 nebo případně i e-mailem amtart@seznam.cz. Tome, pojď za mnou. Břiko, zatáhnu. Ahoj, já jsem Standa z Centrumu. Dnes bych vám ukázala pár tipů z našeho oboru, které můžete využít doma. Dneska to bude krémová pěna od piva. Tome? Abychom měli krémovou pěnu, potřebujeme správně čistý a umytý sklo. To znamená saponát, tady v této nádobě houbička. Houba. Super. Skvěle, díky. Studená voda čistá. Pořádně umyjeme saponátem s houbou dno i vnitřek té sklenice. Teďka dáme do studené vody, ať sláchneme veškerý saponát, to stejný ještě jednou, abychom měli jistotu, tak, že tam žádnej nezůstane. Jde ti to krásně. Tak, vylijeme přebytečnou vodu, jdeme čepovat. Wow! Na zdraví. Díky moc. Tak na zdraví. Důkazem, že to je správná pěna, je žádná bublinka na skle a zároveň kroužkování na té sklenici po napití. Vám taky na zdraví a přijďte do Archy na pivo od pondělí do neděle, však to znáte. A jak čepovat správně pivo si můžeme ukázat třeba příště. OK. Město Hranice má nové vedení. Další etapa rekonstrukce Ekoltesu dokončena. Atletický ovál SK Hranice dostal nový povrch. Farmářské trhy zaplnily Hranické náměstí. Dobrý den, vítám vás u Hranického televizního zpravodajství. Město Hranice má oficiálně nové vedení. Na své ustavující schůzi zvolilo zastupitelstvo starostu, místostarostu i členy rady města. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení přítomní, vítám vás na jednání ustavujícího zastupitelstva města Hranic pro volební období 2022 až 2026. 3.10. se zvolený zastupitel Jan Mazan vzdal svého mandátu a tudíž dle zákona o volbách dnem 4.10. nastoupil do funkce zastupitele první náhradník volební strany Občanská demokratická strana, to je pan Radek Prucha, který je zde přítomen. Zastupitelé obce skládají následující slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města Hranic a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Také slibuji. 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 Máme za sebou 6 programů dnešního zastupitelstva. Přistoupíme k bodu 7, stanovení počtu místostarostů. Návrh máme stanovit, aby pro volební období 2022–2026 byl zvolen pouze jeden místostarosta. Usnesení zastupitelstvo města Hranic po projednání stanovuje, že pro volební období 2022 až 2026 bude volen jen jeden místostarosta. Kdo je pro? Takže konstatuji, že toto usnesení bylo schváleno. Zastupitelstvo města Hranic po projednání určuje veřejný způsob volby místostarosty, místostaroství a členů Rady města Hranic. Usnesení, aby do funkce starosty města Hranic byl zvolen pan bakalář Daniel Vitonský. Kdo je pro? Zastupitelstvo města Hranic volí do funkce starosty města Hranic pana bakaláře Daniela Vitonského. Já mu tímto blahopřeji. Pěkný podvečer, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané. Já bych chtěl nejprve poděkovat za vaši důvěru, kterou jsem dostal. Je to samozřejmě pro mě velká výzva, ale taky velký závazek vůči vám všem a vůči našemu městu. Já z této pozice ještě jednou slibuji, že se budu snažit hájit zájmy našeho města a vystupovat za naše město tak, aby samozřejmě se dařily věci dělat vždycky co nejlépe a ku prospěchu nás všech. Pro následující období tedy bude zvolen jen jeden uvolněný a budeme hlasovat opět aklamací. A já v tuto chvíli poprosím o vaše návrhy na funkci místostarosty. Já za naše hnutí Hranice pro život navrhuji do funkce místostarostky pana magistra Karla Machila. Kdo je pro? Děkuji. A tímto gratuluji panu Karlu Machilovi ke zvolení do funkce místostarosty města. Já chci poděkovat a podobně jako pan starosta chci slíbit, že tu funkci budu vykonávat se svým nejlepším vědomím a svědomím. Děkuji. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Dovolte, abych navrhl do Rady města tyto zastupitele. Paní Pavla Trdaňová, pan Miroslav Reindl, pan Vladimír Vypladík, pan František Polák a pan Radek Prucha. Radu města za zvolenou a kompletní a gratuluji všem jejím členům ke zvolení a těším se samozřejmě na spolupráci. Ke svému prvnímu pracovnímu jednání se nové zastupitelstvo sejde ve čtvrtek 24. listopadu. V letošním roce bude následovat ještě jedno zasedání, které je naplánováno na čtvrtek 15. prosince. Postupná rekonstrukce areálu společnosti Ekoltes úspěšně pokračuje. Dokončena byla další etapa, tentokrát vznikly z brusu nové garáže. Druhá etapa sběrného dvora Hranice, ekocentra Hranice, je v podstatě u konce. Nyní jsme postavili budovu 13 a stavíme zpevněné plochy kolem této budovy. V podstatě stačí dodělat betonová plocha pro parkování nákladních vozidel, asfaltový přivaděč a máme hotovo. Tato budova s těmi okolními objekty a s pevnými plochami stála cirka, nebo bude stát dohromady 25 milionů korun. Je to 18 parkovacích míst pro nákladní vozy. Budova je o rozměrech přibližně 60 x 13 metrů a 5 metrů výšky. Pro tuto budovu jsme využili střechu budovy 2 sběrného dvora a využili jsme tedy té nerovnosti, terénní nerovnosti, kterou tu máme, a to vrchní patro jsme využili pro parkování nákladních vozidel. Tímto Ekoltes nekončí. Další etapy rekonstrukce tohoto areálu. Budeme dále budovat myčku pro naši techniku a dali jsme se do rekonstrukce budovy šaten a sociálního zařízení pro naše zaměstnance, která nově bude poskytovat cirka 40 míst pro muže, 20 míst pro ženy. Bude tam denní místnost a bude tam školící místnost, kde bychom rádi do budoucna školili základní, střední školy, případně školky v nakládání s odpady. Na atletické dráze stadionu SK Hranice došlo po více než 10 letech k výměně povrchu. A není to jediná novinka. Na výkony sportovců si budeme moci konečně pořádně posvítit. V současné době probíhají dokončovací práce na jednom asi z největších investic za posledních 10 let, které probíhají v areálu našeho sportovního klubu. A všechno spočívalo v retopingu atletické dráhy, kdy dráha po více než 10 letech byla na hranici svojí životnosti a byl nutný udělat nový tartanový nástřik. A součástí téhleté rekonstrukce, nebo můžeme říct i modernizace, je i výstavba nového umělého osvětlení, které bude nasvěcovat jak celou hrací travnatou plochu, tak také celý atletický ovál. Celá tahle investice a modernizace jednak prodlužuje samozřejmě životnost tohoto areálu, ale taky rozšiřuje daleko více možností, jak ten areál lze využít. A to se bavíme zejména o podzimních a jarních částech roku, kdy je brzo tma, a tím, že tady bude nově umělé osvětlení, tak můžeme i déle ve večerních hodinách využívat jako tyto sportoviště. Hranické náměstí se proměnilo v jedno velké tržiště. Konaly se zde totiž tradiční podzimní farmářské trhy. Regionální potraviny, rukodělné výrobky i přírodní drogérie. To vše bylo k zakoupení na letošních podzimních farmářských trzích v Hranicích. Nechyběly ani nejrůznější pochutiny a nápoje k okamžité konzumaci. Nejmenším návštěvníkům dělala největší radost cukrová vata, nafukovací balónky a hlavně kolotoč. Velkou část dne provázel farmářské trhy také hudební doprovod. Vedle dalších účinkujících se o něj postaral i revival Michala Tučného. Silný vítr může často nadělat pěknou neplechu. Když jde ale o pouštění draků, je vítr vítaným pomocníkem. Oblohu nad Drahotušským letištěm projednou nebrázdila letadla, ale zcela jiné létající stroje. Desítky, ne-li stovky draků se vznesly do nebes na oblíbené drakiádě. K vidění byly opět draci všech velikostí, tvarů i barev, koupení i po domácku sestrojení. Však se podívejte sami, jak to drakům létalo. Dostatek pohybu mnohým z nás v této sedavé době zoufale chybí. Hranický Sokol se proto už 8. rok za sebou pokusil všechny pořádně rozhýbat na akci s výstižným názvem Všichni společně v pohybu. Akce určená nejen dětem, ale i jejich rodičům nabídla venkovní stanoviště na hřišti před Sokolovnou i vyžití uvnitř haly. Že to děti v hodinách tělocviku někdy opravdu nemají snadné, si tak mohly maminky a tatínci vyzkoušet na vlastní kůži. Stop. Vedle šplhu čekala na účastníky akce také hrazda či rozmanité překážkové dráhy. Nejrůznější překážky museli malí i velcí sportovci zdolat také venku, a to jak po svých, tak třeba na koloběžce. Na své si přišli také všichni přítomní lučišníci či skokani přes švihadlo. Akci Společně v pohybu uspořádal Hranický Sokol už po 8. Teď už vzhůru na fotbal. Tentokrát se podíváme, jak se daří fotbalistům Hranické Dukly. K 9. zápasu sezóny proti Béčku Horních Moštěnic nastoupili hráči Dukly Hranice v tradiční modrožluté kombinaci. V prvním poločase se diváci branky nedočkali, ve druhé půli si ale gól přece jen s radostí zakřičet mohli. Hlavně proto, že padl do sítě hostů a znamenal tak zisk dalších 3 bodů. Těch má Dukla na svém kontě po 9 kolech 16. Ve vyrovnané 11členné tabulce okresní soutěže tak Dukle patří hezké 4. místo. A naše zpravodajství je u konce. Užijte si volný pátek, o víkendu nezapomeňte přetočit hodiny na zimní čas, no a my se uvidíme zase za týden.